Jelakéž, přátelé, já jsem Abáči a vítám vás u nového videjka Vaříme a pečeme s úsměvem. Dneska jsem chtěl původně dělat rouládu, ale to... Když jsem se tak díval na surovinky, tak spíš udělám takovou jako... Že řekněme... Special kapsu. Vidíme, jsem sám zvědavý, jak to dopadne. Ale myslím si, že by to mohlo dopadnout dobře, jelikož prý jsem zdatný kuchař. Takže uvidíme. Takže držte pěsti a my jdeme na to. A připravíme si teďka náplň. A kdo kouká na moje videa o vaření, nebo na naše videa o vaření, tak jistě ví, že já rád improvizu. Takže dneska to je také taková improvizace. Takže my jdeme na to. Takže tady máme mističku. Tady máme hořčici. Vezmeme si hořčici. Prdneme do mističky. No, ještě můžeme takhle malinko přidat. Tak. A přidáme trošku naší chili omáčičky. Tak. Joj. Nevadí, aspoň to budou ingrády. Já si myslím, že to bude výborné. Proč jsem to dal? Jo, tady. Ale tady mám metličku. Tady mám olivový olej. Tady to dáme do pryč. Tak. A zase klasika. Pěkně zakápneme. A pořádně ušleháme. Ať tam máme trošku másního. Tak. Tak ještě můžeme malinko. Takhle to může stačit, ne? No, takhle by to mohlo stačit. Tak přátelé, a dále si nahrubo nakrájíme šunkový salám. Nastrouháme a ajdam. No, to je nádhera. To jde úplně samo. Tak, přidáme do naší směsi. Tak. Můžeme lehce promíchala. Tohle bychom měli. A teď si stejným způsobem nastrouháme sejra. Tak. Strouhala. Toho bude až dost. Se mi asi ani do toho masíčka nevejde. No, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Tak a přidáme opět do naší směsi. No, toho je fakt docela dost čeče.
Tak nevadí, posypeme tím masíčkou určitě. Tak, to nemůžu zavřít prozatím. Tak a zamícháme. Každopádně chutná to zajímavě. Dobrý. Tak šoupneme preč. No a než budeme pokračovat, tak si předehřejeme troubu na 200 stupňů. Tak. 200 stupňů. Pic. Kde to je? Tady. Tak. Jo. Ujistíme se samozřejmě, že jsme tam nic nenechali. A jdeme pokračovat. Tak, tady máme opláchnutou vepřovou pečeni. Tak a uděláme takhle. Hlavně to neproříznout teda, jo. Šup. Tak. Šup. Pořádně to rozklebíme. No, uděláme z toho potom takovou sírovou omáčku. Třeba. Tak. Vezmeme lžícu. Trošku to tam narveme takhle, že? Pořádně vůbec se toho nebojíme. Samozřejmě posolíme. Tak, můžeme to nasolit samozřejmě i z ostatních stran. Tak, hezky. No já. Pojď do mě, jo. Yeah. Tak, šup. Tak. Takhle krásně máme nasoleno. Můžeme přidat do tohohle toho. Takhle. No a uděláme takovou ještě jakože čepičku. No, stejně to jakoby steče z toho masička zřejmě. Ukaž se ty dobrota. Mňam. No. Nádhera. A jelikož to je abahači trumpetka, tak to ji opepříme. Samozřejmě potom budeme ještě dochucovat. Jo? Ale takhle pěkně to opepříme. Nebojíme se toho. Tak. Zakápneme olejem. Olivovým. A přidáme vodu. Samozřejmě ne moc, jelikož avšak nýbrž, protože se to má péct a ne dusit. No. A teď jen počkat, než se nám
Než se nám rozpálí trouba. Tak, pokličku na to. Trošku olivového oleje do víčka. To pak bude prokapávat. No se to zahřeje a bude to postupně propalkovat. A bude to postupně prokapávat. Dal jsem to. No a šup s tím do trouby. Tak přátelé, a aby toho masa nebylo málo, tak si připravíme ještě, tak si ještě upečeme buček. A já jsem tady dostal od kolegyně z práce takhle, jsou to houby z chili, zavařený. Jdeme koštnout. Ale to je dobrý, to je přímo luxusní. Jo, určitě to chci na masičko přidat. Protože, když nevíte, co na masičko přidat, tak to ochutnejte. Ochutnejte to a určitě nebudete litovat. Jako tuto, to je opravdu delikátní záležitost. Tak, máme tady takhle krásný kousky bůčku dva. No. A já si musím tu utěrku vzít k sobě, lebo tady běhám jak splašený drevokocur. Tak. Vezmeme mističku, tu můžeme hodit do okša. Tak. No. A co uděláme jako první? První. Samozřejmě nasolíme. A nebojíme se, nasolíme to pořádně. Tady nám došla sůl. Ale tak nasoleno to máme. Opláchneme ruky. Tak. Teďka uděláme, přátelé, trošku kraválek. Máme tady list na česnek. Tak tady to malinko šoupneme. Tak tady trošku zameteme. Tak. Vymačkáme si česnek. Si česnek. Tak a takhle ho hezky jakoby se snažíme do masička vetřít. Když někde samozřejmě zůstane kousek, tak to vůbec nevadí. Tady mi to hapalo. No, takže takhle. Můžeme i na kůži samozřejmě. Tak. Vezmeme to. Pomažeme druhý bůček. No, to je nádhera. To je nádhera. Tak. Takhle pic. No, to je krása. To je nádhera, přátelé, to je nádhera. Takhle to máme, ať to máme krásně vidět. Tak, no to je skvělý. Takhle, a já jsem věděl, že jsem na něco zapomněl. Takže... A... popetříme. Trošku popetříme. No to je krása. No to je nádhera úplně, to je To bude žrádlo. No ano, rejzinko, bude to žrádlo. Tak popetřeno máme, když tak potom můžeme dochutit. Tak, my máme nakrájenou cibulku. Takhle jakože
na měsíčky, nebo jak se tomu nadává. No, já nevím, kdo si ty odborný termy ty má pamatovat, že? Takže přidáme takhle cibulku, nebojíme se toho. Nebojíme se vůbec toho, že? A přidáme ty skvělé houby. Zavařený, ty jsou úplně boží. O, já myslím, že se nemusíme upejpat. Takhle přidáme hezky na to. Tak. O, já si myslím, že tohle bude žrádlo úplně skvělý. Musí lícovat. Jistě. Tak dáme tam takhle trochu toho víc. No, ono by se to dalo i takhle. Takhle papat k tomu. No určitě. To je prostě dobrota. Tak přátelé, podlejeme vodou. Takhle krásně. Tak. Zakápneme olejem drobet. Má taky trošku mastný. No. A teď už nezbývá než čekat, než se nám upeče první masičko a pak tam šoupneme bůček. Tak, jdeme se podívat prvně na naše masičko, jak to vypadá. Já jsem to trošku nedomyslil, ale tady mám patra. Tak. Nevypadá to vůbec, ale vůbec špatně. Vy to nevidíte? Tak já vám to takhle... Ne, drž, hajzle. No. Tak. Tak, to hezky otevřeme. Hezky podlijeme. A to je nádhera, to je nádhera. To je krása. Tak to ještě zavřeme. Tak a šup zpátky s krocanem do trouby. No, tak takhle nám vypadá masičko zhruba po 3/4 hodince pečení na 200 stupňů. A teď to dám zpátky do trouby na zhruba asi 20 minut bez pokličky a nechám to krásně dopéct. Tak, pečení máme upečenou a bůček máme v troubě a jdeme si připravit domáčku. Takže masíčko si přendáme tady do hrnéčku. Já vím, že do masa se píchat nemá, ale vypadá to. Tak já to bude žrádlo. To nevadí. Tak, masičko si přendáme. A tady nám vypadlo trošku této nádivky. Tak a samozřejmě zatopíme pod kotlem. Tak. Tak trošku ubereme teplotu. Potřebujeme to, přátelé, dostat do budovaru. Ale jenom tak, jako aby se to vařilo klokotem. Takže jdeme na to. No,
A už nám to začíná. Bereme. A rozmixujeme. Máme dochuceno. Říkám, je to fakt výborný. Vřele doporučuji. Pokud budete zkoušet, tak samozřejmě dejte vědět, jak vám chutnalo. No a my jdeme servírovat. Až přijede Janička. Tak přátelé, a my jdeme dlabat. Tak dobrou chuť. Tada! Papa, ještě ukážeme bůček vlastně. A takhle krásně vypadá upečený bůček. Dobrou chuť.